Tak tady jsou tetičky z Josefova. Ale moc zblízka ne, já jsem proč? Stará, škaredá. Nejste stará, máte pěkné zuby, co jste stará? Nemáte zuby žádné vrázky, nemáte nic, oči máte modré skoro jak já? Šikovné, tak jak tak co říkáte na ty hory tady, v Krušánkách? Dobrý. To jsme byli v neděli ve Tvrdonicích, ale tam to bylo hrůza, tam nebylo nic. Tam nebylo nic? Nic. Tak tady je to lepší. To je doma. To bude aj vnoho. No doma, počkejte, co? Doma. To bude ve Slováci. No doma, jak doma, tak vy jste... Já tu mám dceru, aha. Tož jsou tu jak doma. A vám to svítí do očí, tak pochvalte, a ty vaše hory, jaké jsou tam v tom Josefově? Krásné, na jedničku. A máte dobrého starostu, máte hodně peněz tam, taky jste tam bohatí, ta dědina. No. Nafta vám teče tam v potoku, jsem si všiml, vyjdu na kole a už je to tam. Včera jste mě dojet. Tak já jsem byl včera v Huku, jsem byl. Co jsme to tam měli? Plkače, Tauri, plkače. Plkače. A ne brba, já už vás poznávám, pojďte sem ke mně. Vítajte, vítajte strýcu. Ale víte, vy jste mě potil na Josefovské hody v loni. Aj. Já mám písničku od vás a vy jste mě unesal celu. Aha, já vám musím dovést. Vy mě musíte dovést. Až semka pojedu, tak vám ho dovezu. Od začátku. Aj. A to byla která? Jak jsme se bavili? Ej to širé polečko. To je bože polečko. A je to širé polečko. To já vám ho donesu, ale já se teďka zeptám na ty hody. Počkejte, já se ještě zeptám tady těch tetiček. Tetičko, tak ještě něco řekněte vy. No, nech vám se řekne. To jsou to hody pěkné, máme rádi hody, rádi na ně chodíme a jezdíme po celém okresu, my dvě stařenky. Tak vy jezdíte po celém okresu, po celém Podluží. No. A i vám platí u nějaké nikdo nám nic horonáre za to, že jste v kroju? Neplatí vám nikdo nic? A dostanete aspoň víno nějaké, nebo? Vy nám něco dáte, že jsme... Já vám dám, víte co? Já vás pozvu na štamplu z Tohovice. To my nepijeme. Ne? Poslechníte v ten samý možen doma kůl. Vy máte tolik Slovice? Máme. To neříkajte na vás, to televize Američani to uvidí a dojedu za váma ještě. To neříkajte na vás, moc se nechválte. Klidně, klidně. My už aj pálíme. A vy pálíte? Tady ovoce je tady veďka bohaté, že? Bojanovice, že? Bojanovice. Tak mě jupá takhle Horňácku, tam to hovědět. Na Horňácku máme tak, nám to úplně praskla, ty větve, kojí tam toho máme. No, to oni mají větvy, ale my máme hauze. A to si myslíte, že proč nejsou na Horňácku hody? My tam nemáme hody. Čím si to myslíte? My jich tam nemáme. Slavnosti inačí. No, a vše, jaké máme například? No tak já nevím, bývají tam přesně na naše hody, tam trnkobraní, bývají. Trnkobraní tam. Ale Trnkobraní to nemáme, to jste ve Vizovicách, to je daleko. No. Horňácko má Fašanek, my zažijeme v zimě. Vy žijete v létě a my žijeme v zimě. Slivovice. Vy jste tak krásná, že vás musím furt točit. To bude historii za 100 roku, to bude... Ze starých lidí se nemá dělat. Já si nedělám srandu. Tetičku, já jsem z Věříci, svodku si, já si vás musím vyfotit, počkejte. Ne. Už si vás vyfotím, už jste vyfotěná, ještě vás. Aspoň fotku. Počkejte. Počkejte, co vás musím vyfotit. Dával se to na internet, tu písničku, točení v Josefově. Všecko je na internetě, všecko. A i toto tam bude, dneska večer už to tam bude. Budete ráno stávat, tak to tam bude. Jestli máte internet, tak... No my máme internet, ale potom, že si říkají, že ty dvě čarodějnice všady jste. Kde vám to říkají, jste čarodějnice? Oni jsou v televizi už aj... Furt? Zíčkama. Aj, také máte pěkné zuby. Ježíš, matko. To jsou ženské. Já si všimám ty zuby, ale krásné tváře máte. Vy jste moc nepracovali v životě, pracovali jste? Ne, vězené jste, dojili jste krávy a co ještě? Nic, to já dojím neumím. Poli jste byli. A i hovarky. A okopává dobře a vinohradě a tu a byla všetko. Nějaká rivalita mezi Prušánkama a Josefovem v něčem? Nějakou srandu jste si provedli nebo nic nebylo takového? Ne, jsme se rádi. Mějte se rádi, první mužský sbor byl v Josefově, Prušánkám to bylo líto, tak na druhý rok museli udělat Prušánky, aby nebyli poslední. Byli druzí, ale Josefov byl první. Ale teďka ty Prušánkáre zpívají lepší jak ten Josefov, já jich volám a ten váš sbor není zase takový, jako, že by byl, tak rozumíte? Jako, on je teďka obnovený, mi se zdá, že? Protože náš sbor byl nejstarší. V té době nejstarší jsou na Horňácku, to vím, že tam je 100 roku. My máme sbory Horňáci 100 roku staré. Já mám 82 roku, ještě jsem oni zpíval. Aj? A proč nespíváte teď? No, protože je starý, už budu mít 83. Já že vypadáte pěkně. To je manželka? To je manželka. Tak já se vám umývám, manželko, já se vám umývám, že jsem tak jako...
A vypadáte oba dva skvěle. Všichni traje. Takže já vám děkuju a už já jsem asi... Zkuste se zastavit tu písničku. Jak si pojedu opravovat boty krojované na kole, jestli vám máte špatné boty, tam máte nějakého opravára botů, tak dojedu. Podle toho všelňa máte na snímku. Teďka jste nakamerovaný, tak vás... Tam najdete. Já se zeptám. Takový sympatický strýc. Takže děkuju, mějte se pěkně a hodujte. Děkuju.